Takže ahoj, opět se tu vidíme, Horáno a Kylo, a dnes tu máme opět soutěž od stránky Czech Rap Lyrics. Minule jsme měli problém to vyslovit, dneska jsme si na tom dali záležet. On si pro nás teda připravil soutěž. Poznáš Nintendovy feety? Já bych to asi měl poznat, mám tady i jejich merch. No to je pravda. Já jsem teď pod tlakem. To teďka všichni budou si myslet, že to musím uhádnout všechno. To je v prdeli. A on má Zajův merch. To ani není. Tak počkáme, až bude o Zajově. Co budu moct já předvíst. Tak jdem na to. A já už si myslím, že to je feat, ale to je ten. Shoutout Czech Rap Lyrics za tohle video. Tak je to Rolls, no. Je to Rolls. Face. Ze strany, ze strany můj dance. Sám. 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 Odhasle. Slyšel jsem. Arcade. Tak to bych si nespomněl. Fobiaky. Vím, že je to z Fobiaky. Arcade. Kurva, to máš merch. Spolu. Jo, spolu. Ale taky mi to trvalo. Úplně jsi to spojil. Jo, úplně. A úplně ten čas ubíhal, jako pičo. Benzo. Od Karla. Free Karlo. Free Karlo. Free Karlo. Prca to kurvou, prcej ty. To jo. Robin Zoot. Tak to už bych si nespomněl. Ty vole. To už je trošku těžší. Tak to je. To slyším první asi. Taky nevím. No. To asi novou albu jsem moc neposlouchal, no, popravdě. Já jo, ale na to už bych se nespomněl. Shimi to je Shimi, ale... Tak to taky nevím. Ale nevím, jak se to... Idea. Ideas. Embargo, jo, vzpomněl bych se. Special Beats. Letí hranicí, letit se nesmíš. Fiddly. Smack One. Nevím. Tak to taky nevím. No. Astrálky. Hlavina. Jo. Tak teď mi chvilku trvalo. To mi trvalo. Kobejna. Ne. Stein. A to je vše? Tak to je vše, nevím kolik jsme jich hovorili. Asi dva jsme nevěděli. Nevěděli jsme, jo, toho Astrála a... A ještě s Hasanem. Jo, prototyp. S Husajnem. Tak a nyní se přesuneme ještě na jedno, protože toto bylo docela krátké. Poznáš rapera podle tetování? Přiznám se, že toto taky nevím, jestli bude, jako no. Uvidíme, no, jako dá, může to být lehký, ale těžký, jo. To můžeme jenom vidět. To je ono? Asi jo, no. Ne. Ale asi jo, se to tak bude vypadat asi. Ale jako neviděl, asi v baraku dá.
Verčety, tam je... Tam je tam? Jo, tam je... To je nápovědy, no. Jako neuhodl bych to z té nápovědy, no. PTK. A to asi, to bych asi uhádl, to myslím, to je dost. To mě nenapadlo. Ale proč tady ta napověda? Protože je to těžký. Ale to už jako z toho napovědou. Z toho napovědou je to bude primitivní. No. Co by to asi mohlo být? Jako, Predictendo. Toto je jednodušší. Jakože... Jako když tam se ta napo... Měly tam být fotky, podle mě. Jako toho, no. Takhle třeba tady toho screenu. No. Separ, ale to prostě tam může být jenom to slovo. Může být jenom to slovo, no, ale to je spodku, no. Tak tam to tování vůbec nemusí být. To je trošku nevymyšlená soutěž, no, ale nevadí, zahrajem si Jixen. Na příště trošku to zlepšit, no. Jako nechceme to... kritizovat, ale je to tak... teď to prakticky hrajem tak, jak by to měli vlastně hrát lidi u toho, když se na to dívají. No. A... Izomandias. Ne, jakože, jako toto bych třeba zrovna viděl, ale to i bez toho, to je dost, no, typicky. Ale to vím, ale mě, říkám, měl tam být jako prostě ustřížit jeho ksichtu, jeho čela třeba, jenom toho tetování. Darvi. Dorian, no. Ježišmarja. Jope, kdo to je? Já tak jope, to je Darwin Konex. Jo, to vím. Jo, to bych taky, no, to má tady, no. Tam měla být prostě to kolečko, jenom bych tam dal. To je vše? Tak to je vše, toto je slabší, toto ale... Toto... Ale snáhle se cení. Jo, to jo, ale toto byla teda nutno podotknout fakt jako... Lehká. Hráli jsme to tak, jak vlastně ti lidi, co se na to dívají, že jo? Měli by to tak jako hádat, no. Toto teda bylo lehčí, ale... Zrádi jsme si zasoutěžili. Samozřejmě. A rádi podpoříme takhle. Jasně, my se na tom krásně napasem. Ne, já si vedel. Ale tak. Ale tak, doba je známá. Tak jo, tak doufám, že jsi z video užil a dej subscribe a znáš to a... Všechno možný. Čau. Čau.